Druhá světová válka, část 17. V minulém části povídání o slovenském národním povstání jsem se dostal v časové ose těsně před začátek rozhodující německé ofenzívy proti povstalecké armádě. Stejně jako v případě již dříve popisovaného varšavského povstání, i na Slovensku vypukl povstání dříve, nežli k němu stačila dorazit Rudá armáda, a tak muselo zákonitě skončit porážkou. Podívejme se nyní na to, jak probíhala německá ofenzíva a jak se situace dále vyvíjela. Během září prakticky boje na Slovensku probíhaly se střídavými úspěchy. I když povstalecká armáda byla pomalu, ale neustále zatlačována do stále se menšícího území. Zvrat nastal v říjnu. Německá divize Tatra byla posílena o těžkou bojovou techniku a začala podnikat nové útoky. Předpokládané úspěchy se však nedostavily. Povstalci se dokázali ubránit i těmto těžkým zbraním. Na poradě ve Vídni proto Heinrich Himmler vyjádřil velkou nespokojenost s dosavadním průběhem bojů proti banditům, jak označil povstalce. Na jeho popud a na podporu potlačení povstání byla z Polska na Slovensko přesunuta SS Sturmbrigade Dirlewanger a z Maďarska 18. divize pancéřových granátníků SS Horst Wessel. A to již byla velmi značná bojová síla. V té době na straně povstalců stálo 18 pěších praporů, 27 dělostřeleckých baterií, již zmiňované 3 obrněné vlaky, 10 až 12 lehkých tanků a 20 letadel. Pěchota čítala 60 tisíc vojáků, které podporovalo 12 tisíc velmi vyčerpaných partizánů, z nichž ale byly vyzbrojeny pouze 3/4. Německá ofenzíva začala 19. října 1944. Nejprve, jako jakási předehra, Němci intenzivně bombardovali Banskou Bystrici, Liptovskou osadu a letiště Tři Duby. Jako první zaútočila brigáda Dirlewanger na Bílý potok, ale byla odražena. Ostatní německé útoky však byly úspěšné a podařilo se jim obsadit některé důležité opěrné body. Generál Viest proto svolal dne 22. října poradu svého štábu, která určila další taktiku bojů. Mezitím byl 2 dny klid. Dne 25. října však Němci boje obnovili. Slovenská letiště Zolná a Tři Duby se dostala do dosahu dělostřelectva, jemuž se již povstalci nedokázali bránit. A tak musel být první československý stíhací pluk evakuován. Tím povstalci ztratili veškerou leteckou podporu. 26. října postupovala německá divize Tatra nezatržitelně na Banskou Bystrici ve směru od Zvolena i od Brezna. Velitelství povstalecké první československé armády se muselo přesunout do Donoval a Banská Bystrica byla vyklizena bez boje. Poté generál Viest vydal svůj poslední rozkaz. Bylo to 28. října ve 4 hodiny ráno. Přijal porážku slovenského národního povstání a vyzval všechny vojáky, aby odešli do hor a pokračovali v partizánské válce. Slovenské národní povstání bylo poraženo. Němci hned 29. října začali s likvidací jak zbytku armády, tak i partizánům. A jak to obvykle bývá, i zde nastoupila zrada některých slabších jedinců. 3. listopadu byli zásluhou zrádce zajatí velitelé povstání, generálové Viest i Golian. Okamžitě byli odveženi do Německa a popraveni. Většina jednotek, které ustoupily do hor, byly stejně víceméně z boje vyřazeny. Měli totiž nejen velmi málo zbraní a především střeliva, ale hlavně neměli ani potraviny, ani zimní oblečení. Jen málo z jejich vojáků se přidalo k partizánům a spolu s nimi vedlo s Němci boje po celou zimu
a na jaře 1945 se účastnili pomocných akcí při osvobozování Slovenska Rudou armádou. K partizánskému boji byla situaci donucena i druhá československá partizánská brigáda, která se celá k partizánům připojila, ale i její situace byla velmi svízelná. Zásobování především potravinami neexistovalo. A tak mnoho partizánů a bývalých vojáků armády při bojích, neustálých bojích v horách, zahynulo hladem a vyčerpáním. Ale i přesto partizánské jednotky na Slovensku tvořily stále velkou bojovou sílu. Jelikož však byly vybaveny pouze lehkými zbraněmi, mohly provádět jen omezené úkoly a hlavně záškodnické akce. Hlavní štáb partizánů sídlil v Lomnické dolině na jižní straně Nízkých Tater. Partizáni přesto byli významnou pomocí pro Rudou armádu i Svobodovou armádu, protože na sebe trvale vázali poměrně silné německé jednotky, které tak nemohly být nasazeny na frontu. V listopadu a prosinci bojovalo proti partizánům 35 tisíc německých vojáků. V tomto období slovenští partizáni provedli 72 destrukcí na železnicích a výrazně tak omezili přepravu německých vojsk, zbraní a zásob na frontu. Svou významnou roli sehrály partizánské jednotky i při východoslovenské operaci a v dalších bojích na území Slovenska, kde byla jejich činnost koordinována průběžně s postupem sovětských vojsk, ale i s naší armádou. Sídlo koordinační jednotky Rudé armády s partizány sídlilo v Kyjevě. Po porážce povstání Němci utvořili jednotku Einsatzgruppe H se sídlem v Bratislavě a jejími příslušníky se stali nejhorší zabijáci z policejních a zvláštních jednotek a jejich cílem bylo pacifikovat Slovensko. Tyto oddíly úzce spolupracovaly s pohotovostními oddíly Hlinkovy gardy a s oddíly loajálního četnictva. Hledali nejen partizány a povstalce, ale i ty, kdož jim pomáhali. Přitom rozpoutali na Slovensku strašlivý teror, při kterém byli zabíjeni nejen pochytaní partizáni a povstaleští vojáci, kteří se snažili ukrývat, kde se dalo, ale docházelo k masakrům civilního obyvatelstva, včetně žen a dětí. Zabíjeli i ty, kteří žili na někdejším povstaleckém území a k vraždění stačili Němcům a Hlinkovcům jenom pouhé domněnky. Nejhoršími byly jednotky Edelweiss a jednotka Josef, které dohromady povraždili více než 5 000 civilních osob. Některé jednotky byly kvůli nelidským zvěrstvům povolány dokonce z Balkánu. Při německém teroru bylo vypáleno 90 obcí a osad a po skončení války bylo odkryto 211 masových hrobů. K největšímu masakru patřily popravy v Kremničce, kde bylo najednou povražděno přes 700 lidí, včetně malých dětí a dokonce batolat. K nejotřesnějším zvěrstvům měli jej mít na svědomí Ustašovci. Docházelo v obci Německá, kde byly exekuce prováděny i za přítomnosti Němců v místní vápence. Lidé byli nejdříve okradeni o vše cenné, ženy a dívky byly veřejně znásilňovány a poté byli lidé popravováni střelou do týlu, přičemž jejich těla padaly do rozpálené pece. Ve dnech 4. až 11. ledna 1945 zde bylo takto zabito několik set lidí. Lhostejno, zda se jednalo o muže, ženy či děti. Ale byly zde takto popravovány i osoby rasově nežádoucí a dokonce i zajatí američtí letci. Podle odhadů přesný počet obětí zjistit nelze. Bylo v obci Německé zabito až 900 lidí. Tyto německé válečné zločiny se tak staly jednou z nejhorších kapitol historie Slovenska za druhé světové války. Je ovšem potřeba se zmínit o jednom z velmi důležitých faktů a tím je, že těchto zvěrstev na Slovácích
se dopouštěli i další Slováci, členové Hlinkových gard. Někteří gardisté pak po válce stanuli před soudem a čelili spravedlivému trestu. Slovenské národní povstání, jak jsem ji říkal, trvalo od 29. srpna do 28. října 1944. Na stadě povstalců se zúčastnila první československá armáda na Slovensku, slovenští partizáni a slovenské povstalecké letectvo. Na straně protivníka to byla Velkoněmecká říše, Slovenská republika a Hlinkova garda. Podporu povstání poskytli USA a Sovětský svaz. Povstancům veleli generálové Jan Golian a Rudolf Jest, oba zradou zatčeni a popraveni. Na německé straně byli tito velitelé Gottlob Berger, Hermann Heffel, Ferdinand Čatloš, Štefan Haščík, Augustin Malár a Otomar Kubala. Z tohoto výčtu velitelů na německé straně jasně vyplývá, že při slovenském povstání bojovali nejen povstalci proti Němcům, ale také i proti vlastním lidem, sloužícím až dokonce fanaticky Hitlerovu Německu. Na povstalecké straně se bojů zpočátku zúčastnilo 47 tisíc a později až 60 tisíc mužů a žen a 18 tisíc partizánů. Na německé a slovenské straně bojovalo 48 tisíc až 50 tisíc mužů. Povstalci měli v bojích 1720 padlých, 3600 raněných a 10 tisíc zajatých. V důsledku partizánské války a následného teroru padlo dalších 12 tisíc lidí, převážně civilistů. Na straně Němců padlo 4200 vojáků, bylo 5000 zraněných a dokonce i 300 zajatých. V rámci již zmiňované karpatsko-dukelské operace bylo, po vítězství na Dukle, postupně osvobozováno Slovensko. Nejdříve byly osvobozeny 20. ledna 1945 Košice a Prešov a 4. dubna 1945 pak i Bratislava. Do 1. května pak byly ze Slovenska vytlačeny poslední německé jednotky. Slovensko tak bylo osvobozeno od nacistů, ale i od fašistických vládních představitelů. Prezident Josef Tiso byl novým národním shromážděním Slovenska odsouzen k smrti, tedy ne přímo shromážděním, ale jím pověřeným soudem, který tento rozsudek vynesl. Poté, co Josef Tiso požádal prezidenta Edvarda Beneše o milost, ten podvakrát žádal o posouzení Slovenskou národní radu této jeho žádosti, tedy milosti pro Josefa Tisa, přičemž se nejednalo o propuštění, ale změnu trestu smrti na doživotí. A při druhé písemné žádosti se ptal výslovně, zdali by Slovenská národní rada nezměnila trest smrti například na ono zmiňované doživotí. Na obě tyto žádosti prezidenta Beneše odpověděla Slovenská národní rada, že na rozsudku smrti trvá a proto Edvard Beneš milost Josefu Tisovi neudělil a rozsudek byl vykonán. Dodnes někteří z nacionalistických Slováků tvrdí, že prezident Beneš dal Tisa popravit. Nebyla to pravda. Na jeho popravě trvala slovenská strana. Po osvobození Slovenska se Rudá armáda společně s Československou armádou Ludvíka Svobody vydala osvobozovat další území republiky. Byla to především Ostravsko-Opavská operace. Ta trvala od 10. března do 5. května 1945, tedy až do oficiálního konce druhé světové války. Při plánování útoku na Ostravu vzalo sovětské velení v úvahu i skutečnost, že hlavní cíl operace Ostrava je velké průmyslové centrum s velkým významem pro poválečnou obnovu Československa a v plánu proto bylo zamezit výraznému poškození města i průmyslu. Zároveň však bylo nutné počítat se silnou obranou Němců, kteří využijí pohraniční předválečné opevnění. Operace byla zahájena v březnu poté,
co sovětská vojska pronikla v rámci Vyselsko-Oderské operace během několika dnů v řece Odře na vzdálenost 60 km od Berlína. O této operaci si též řekneme později několik podrobností. V tomto období probíhala linie fronty na čáře západně od města Nisa přes Krnov, odtud severně od Opavy a jižně od Ratiboře. Sovětské velení rozhodlo, že rozhodující útok 4. ukrajinského frontu na ostravském směru bude zahájen těsně před útokem na Berlín, aby byla nepříteli odebrána možnost přesunovat vojenské síly z prostoru Berlína k Ostravě a naopak. Do útoku byly zařazeny i jednotky prvního československého armádního sboru, československá první tanková brigáda a první československé smíšené letecké divize. Hlavní útok začal 15. dubna 1945 v 10 hodin dopoledne 70-minutovou dělostřeleckou přípravou. Pak vyrazila k útoku vojska 60. armády a na pravém křídle útočila vojska 38. armády, jejíž součástí byla i československá tanková brigáda. A byla to právě ona, kdo prolomil nepřátelskou obranu v prostoru Rohov, Křižanovice a pronikla do hloubky 7 kilometrů. Obrana Němců však byla velice pevná a vojska utrpěla velké ztráty. Opavské obranné pásmo bylo prolomeno ve dnech 20. až 23. dubna a 22. dubna Rudá armáda osvobodila město Opavu. Tento úspěch umožnil sovětským a našim vojákům rozvinutí hlavního útoku na Ostravu. Dne 29. dubna dosáhla sovětská vojska čáry Tísek z Byslavice Svinov a za svítání 30. dubna překročili hlavní síly řeku Odru. V odpoledních hodinách zaútočili naše tanky a spolu s pěšáky 128. gardové silecké divize pronikli do centra Ostravy. Po 19. hodině se podařilo zásluhou hrdinství ostravského občana Miloše Sýkory, který zneškodnil elektrické vedení k náložím na mostu přes řeku Ostravici, proniknout našim a sovětským jednotkám z Moravské do Slezské Ostravy. Miloš Sýkora při svém hrdinském činu sám zahynul a dnes je po něm zachráněný most pojmenován. Němci byli tímto rychlým postupem zaskočeni. Jejich bránící se jednotky byly zlikvidovány, ostatní se dali na kvapný útěk. Téhož nebyla prakticky Ostrava osvobozena, a tím skončila hlavní část této operace. Po těchto bojích zaútočila sovětská vojska 38. armády na Fulnek a Olomouc a vojska 1. gardové armády útočila směrem na Místek a Nový Jičín. Další armáda, byla to 18. armáda, pak pokračovala ve směru Čatca, Velké Karlovice a Rožnov pod Radhoštěm. Dne 3. května pak byl osvobozen Těšín, Karviná, Třinec a Místek. V tomto období byly vydány první rozkazy k pražské operaci, která se stala prioritní. V rámci této operace postupující vojska osvobozila jedno město za druhým. V rámci ostravsko-opavské operace, která trvala od 10. března do 5. května 1945, se střetla vojska 3. říše a Sovětského svazu a Československa. Němcům veleli Ferdinand Schörner, Gotthard Heinrichi a Walter Nering. Na vítězné straně to byli vojevůdci Andrej Jeremenko, Ivan Petrov, Andrej Grečko, Kiril Moskalenko, Ludvík Svoboda a Karel Klapálek. Němci měli k dispozici 150 tisíc mužů, 100 tanků, 1500 děl a minometů a 120 letadel. Vítězná strana útočila s 250 tisíci muži a ti měli k dispozici 180 tanků, 3000 děl a minometů a 408 letadel. Němci měli 100 tisíc padlých, zraněných a pohřešovaných a 150 tisíc zajatých vojáků, tedy totální destrukce německých vojsk.
Na druhé straně naši a Sověti měli 23 964 mrtvých, 88 657 zraněných a naše jednotky teď ztratily 50 tanků, převážně i bohužel s osádkami. Po této úspěšné operaci se i hned rozběhla pražská operace, ale my se nejdříve podíváme jinam, právě na Vyselsko-Oderskou operaci, a teprve potom se vrátím k té pražské, včetně pražského povstání. Tato operace byla prudkým sovětským útokem, myslím Vyselsko-Oderská, v oblasti mezi oběma řekami. Díky rychlému a nezadržitelnému postupu Rudá armáda obsadila pravý břeh Odry v pruském Slezsku a Branimorsku a dostala se tak na vzdálenost 60 až 70 km od Berlína. V rámci této operace byl osvobozen snad nejhorší vyhlazovací koncentrační tábor Osvětim. Operace trvala od 12. ledna do 3. února 1945. Původně měla začít až 20. února, aby si neustále postupující a útočící vojska mohla náležitě odpočinout. Ale protože na západní frontě vedli spojenci v té době velmi těžké boje v Ardenách, potřebovali odlehčit a proto Churchill i Američané, Eisenhower, vrchní velitel spojeneckých vojsk v západní Evropě, požádali Stalina o urychlení začátku operace a Stalin jim okamžitě vyhověl. Dne 12. ledna zaútočil první ukrajinský front se Sandoměřského předmostí, aby na sebe upoutal pozornost Němců, přičemž hlavní útok začal jižně od Varšavy. Po mohutné, i když poměrně krátké dělostřelské přípravě, která zcela rozvrátila obranou linii německých vojsk, následoval prudký útok a Rudá armáda téhož dne postoupila o celých 30 km. Severně od Varšavy zaútočila vojska 2. běloruského frontu, město obklíčila a dne 17. ledna Varšavu dobila. Rychlost postupu Rudé armády byla tak obrovská, že dokonce i New York Times oznámili, že ruská ofenzíva probíhá tak bleskovou rychlostí, že před ní blednou i německá tažení v roce 1939 v Polsku. Sovětské tankové a mechanizované sbory denně postupovaly do vzdálenosti 45, ale až 70 km. Přičemž obcházela ohniska odporu a rozvíjela útok do hloubky. Ohniska odporu zůstala obklíčená a postupně byla zlikvidovaná druhým sledem vojska, nebo se v bezvýchodné situaci německá vojska vzdávala. Už 19. ledna postoupily mechanizované sbory do německého Slezska a pokračovali v útoku po pravém břehu Odry. Proto museli Němci stahovat vojenské jednotky ze západní fronty, ale ani oni ty posily nedokázali zastavit sovětský útok spolu s polskými armádními jednotkami vzniknuvšími právě Sovětském svazu. Do konce ledna se Rudá armáda dostala až ke Kostřínu, kde opět překročila Odru a vytvořila si předmostí i na jejím levém břehu. Stalin si přál, aby útok souvisle pokračoval až do Berlína, ale hlavní sovětské velení Stavka v čele s maršálem Žukovem bylo jiného názoru. Sovětská vojska byla mohutným útokem zcela vyčerpaná. Sklady vojenského materiálu a potravin zůstaly daleko za frontou a navíc ve východním Prusku, Pomořansku a Slezsku se nacházely početné německé jednotky, které by mohly provést útoky na křídla sovětské armády. Žukovův odhad byl naprosto přesný. Hitler byl zpočátku šokován rychlým postupem sovětské armády a proto rozkázal provedení útoku z Pomořanska. Jenomže sovětská rozvědka v tomto prostoru zjistila soustředění nepřátelských vojsk, na což Žukov reagoval vyčleněním dvou tankových a dvou vševojskových armád, které provedly na toto uskupení německých vojsk silný a nenápadný, teda nečekaný útok. Němci neodolali. A tak dne 3. března
sovětská armáda dobyla území u Baltského moře a odřízla východní Prusko po souši od Německa. Podobný problém musel vyřešit i Koněv v německém Slezsku. To ale po válce připadlo Polsku, kde musel první ukrajinský front porazit mohutné uskupení o síle 33 divizí. V průběhu února i počátkem března vedla Rudá armáda boje proti německým skupinám, které zůstaly v obklíčení. Vyčištěním oblastí východně od Odry a Nisy si tak Rudá armáda zabezpečila prostor pro závěrečný útok na Berlín. Visersko-Oderská operace trvala od 12. ledna do 3. února 1945. Na vítězné straně bojoval Sovětský svaz a Polsko, na nepřátelské straně byla končící Třetí říše. Rudé armádě v této operaci velel Georgij Žukov a Ivan Koněv, oba dva maršálové Sovětského svazu. Na německé straně to byl také maršál Ferdinand Schirner a generál Josef Harp. Spojenci, tedy Sověti a Poláci, útočili se 2 miliony vojáků. Němci se bránili s 550 tisíci mužů, tedy opět s výrazným nepoměrem. Zatímco Rudá armáda disponovala kromě ohromné převahy lidské i 7 tisíci tanky a samohybnými děly, dále pak 13 800 děly, 2200 raketomety známými kaťušemi a 5 000 letadel, Němci měli k dispozici jen 1100 tanků a samohybných děl, 4000 děl a minometů a jen 250 letadel. Sovětská strana ztratila při této operaci 45 000 mužů, Němci 295 000 vojáků. Tisíciletá třetí německá říše se pomalu hroutila. Dříve, než se začnu zabývat dalším průběhem druhé světové války na východní frontě, je nutné se poněkud vrátit v čase. Již po porážce Wehrmachtu u Stalingradu, Moskvy a po dalších prohraných bitvách se začala šířit mezi německými generály myšlenka na uzavření separátního míru se Západem, aby se německá branná moc mohla soustředit na válku na východě, kde se karta začala obracet v neprospěch Německa. Jednání s Angličany a Američany však bránil Hitlerův fanatismus a neústupnost. A někteří generálové viděli jedinou možnost – odstranit Hitlera. Vznikl plán Valkýra. Poté, co se v Normandii vylodili spojenci, bylo jasné, že na dvou frontách Německo vyhrát válku nemůže. Rozhodnutí na odstranění Hitlera padlo po porážkách při operaci Bagration a hrabě Klaus Schenk von Stauffenberg vypracoval plán na státní převrat po odstranění Hitlera. Spočíval v obsazení Berlína a dalších klíčových měst, obsazení komunikačních center a po zatýkání vůdčích členů SS a NSDAP. Do příprav se zapojilo mnoho vysokých osobností, například generálové Arthur Debe, Ludwig Beck a další osobnosti, především generálové, kteří jasně viděli další vývoj války. Zároveň měl být zatčen Himmler, Göring a další papaláši. Bylo rozhodnuto, že se atentát uskuteční 20. července 1944 v Hitlerově Vlčím doupěti. Hrabě Stauffenberg měl v aktovce 2 balíčky s výbušninou, kterou po příjezdu do Vlčího doupěte aktivoval. První chybou již bylo, že kvůli nedostatku času byla aktivovaná jenom 1/2 bomby, tedy 1 balíček. Původně měli vybuchnout 2. A druhou chybou bylo, že Stauffenberg sice položil aktovku jen asi metr od Hitlera, ale pod masivní dubový stůl. Bomba byla aktivována. Poté Stauffenberg pod záminkou odjel. Bomba vybuchla přibližně ve 12 hodin 42 minut. Hitler přežil. Byla to nešťastná souhra náhod. O tom, že bomba byla pod dubovým stolem, jsem již říkal. Další náhodou byl fakt, že kvůli vedru
Hitler přeložil poradu z masivního betonového bunkru, opatřeného železnými dveřmi, do lehkého dřevěného domku. Takže výbuch bomby směřoval ven do prostoru. Kdyby byla porada v bunkru a dveře jako obvykle uzavřeny, tlaková vlna by všechny přítomné v bunkru 100% zabila, tedy i Hitlera. V domku směřovala tlaková vlna ven. Plán na převzetí moci, to se ještě nevědělo, že Hitler přežil, pokračoval. Ale jakmile nacistický rozhlas hlásil, že Hitler přežil, vše se obrátilo proti spiklencům a mnoho včerejších spojenců se proti ním obrátilo také, aby se zachránilo. Hned 21. července spáchal sebevraždu jeden z vůdčích osobností spoury, generál Henning von Treskow, a po zjištění bylo popraveno více než 200 vrcholných představitelů, včetně samotného atentátníka a jeho bratra, tedy hraběte Stauffenberga. Ukázalo se, že o přípravě převratu věděl, byť jen částečně, i hvězdný německý vojevůdce polní maršál Erwin Rommel. Ale neřekl to Hitlerovi. A tak dostal na vybranou. Buď veřejnou popravu a veřejnou ostudu, nebo sebevraždu s tím, že bude zveřejněno, že zemřel na následky zranění ze dne 17. července 1944 a jeho rodina nebude nijak pronásledována. Rommel, aby uchránil rodinu, především syna, zvolil sebevraždu kyanidovou kapslí. A skutečně, byl pak pohřben jako hrdina se všemi státními poctami. Převrat se totiž nepodařil a válka v nezměněné podobě pokračovala dále. A nyní se opět vrátím po tomto exkuzi do Hitlerova hlavního doupěte k pokračujícím operacím Rudé armády. V době, kdy započala konečná berlínská operace Rudé armády, probíhala současně i pražská ofenzíva a pražské povstání. Na obě tyto spojené akce, dříve než se podívám na bitvu o Berlín, se podívám podrobněji, tedy na pražskou operaci. Ta probíhala ve dnech 6. až 14. května 1945 a byla to poslední velká ofenzíva na východní frontě druhé světové války. Tato ofenzíva byla součástí osvobození Československa od nacistů. Pražská operace byla plánovaná již od února 1945. Protože se na našem území nacházela velice silná německá armáda o síle 900 tisíc mužů, přičemž některé údaje uvádějí dokonce až 1 milion mužů, bylo zřejmé, že postup přes hraniční hory bude obtížný a vědělo se, že dojde k velmi těžkým bojům. Plán útoku spočítal v útoku ze tří stran směrem na Prahu, přičemž mělo dojít k osvobození podstatné části Čech. Ze severu měla útočit vojska 1. ukrajinského frontu maršála Ivana Koněva, z jižní Moravy vojsko 2. ukrajinského frontu pod vedením maršála Rodiona Malinovského a ze severní Moravy a ze Slezska měl postupovat 4. ukrajinský front generála Andreje Jeremenka. Jak jsem ale říkal, současně s touto operací probíhala i bitva o Berlín, ke které se dostanu později a podrobněji. A byl mezi tím dobyt Berlín a německá vojska prakticky přestala klást jakýkoliv odpor západním spojencům. O to tvrději se bránili sovětským vojskům a z Prahy se měla stát poslední nacistická pevnost. A aby toho nebylo málo, taky v Praze vypuklo povstání a povstalci volali úpěnlivě o pomoc. I k pražskému povstání se dostanu později a podrobně. Poměr sil byl jasně ve prospěch Rudé armády. Proti zhruba 900 či snad až milionu německých vojáků stálo 980 tisíc vojáků 1. ukrajinského frontu, včetně 70 vojáků 2. polské armády, 710 tisíc příslušníků 2. ukrajinského frontu, včetně 96 tisíc vojáků 1. a 4. rumunské armády a 400
10 000 vojáků 4. ukrajinského frontu, včetně 60 000 vojáků 1. československého armádního sboru, tedy celkem 2 miliony 100 000 vojáků. Tato vojska měla výhodu nejen v poměru sil, ale i uděl a minometů, a to v poměru 3,1:1. V bojových letadlech to bylo v poměru 4:1 a v tancích a samohybných dělech byl poměr přibližně vyrovnaný. Němci se však mohli spoléhat na dobře členěnou obranu a nepřístupné hory. Navíc k zákopovým a opevňovacím pracím bylo v závěru války, a to pod trestem smrti, nuceno i české civilní obyvatelstvo. Na druhé straně byla i v této době morálka německých vojáků velice špatná. Všichni, i ty nejnižší, již věděli, že válka je prohraná, a hlavním cílem všech německých vojáků bylo jediné přání – přežít a dostat se do zajetí Američanům. Hlavní útok na Prahu začal popolední dne 6. května, kdy se vojska 1. ukrajinského frontu poblíž Drážďan dala do pohybu. Rychlé tankové úderné skupiny obešly dobře opevněné Drážďany a postupovaly ke Krušným horám. Němci zde kladli jenom chabý odpor, a tak byl postup rychlý i přes velkou nepřízeň počasí, stále totiž pršelo. V noci ze 7. na 8. května překročili úderné oddíly v prostoru hraničních přechodů Cínovec, Moldava a Mníšek před mnichovské hranice česko-německé a pokračovali v útoku směrem na Teplice a Duchcov. Do všeobecného útoku se pustila i ostatní vojska 1. ukrajinského frontu z čáry Sasko-Lužice-Slezsko a společně s polskou armádou se dala do pohybu k našim hranicím. 7. května začaly z oblasti Moravy i útoky 2. ukrajinského frontu pod velením maršála Malinovského, který právě zakončil bratislavsko-brněnskou operaci. I o ní si povíme něco bližšího, protože to je zajímavé. Útok na Jižní Moravu, tedy bratislavsko-brněnská operace, teď se o ní bavíme, byl zahájen 25. března 1945. Byla překročena řeka Hron a likvidován odpor Němců jak severně, tak jižně od Dunaje. Na sovětské straně působilo přibližně 395 000 vojáků, tedy ohromná síla. Brněnská část operace byla zahájená 5. dubna 1945 a již za dva dny se Rudé armádě podařilo obsadit neporušený most přes řeku Moravu poblíž Lanžhota. Tam se ale Wehrmacht tvrdě bránil, takže velké boje o Lanžhot probíhaly až do 11. dubna, kdy bylo město konečně dobyto. Na druhý den zahájili sovětské jednotky útok na Hodonín a poté pokračovali ve směru Velké Bílovice, kde se opět strhly líté boje s Wehrmachtem, ale i Waffen-SS. Rudá armáda potom sice, teda tyto německé jednotky potom sice ustoupily a podařilo se jim zachytit na čáře Těšaní, Moutnice, Blučina, Hajany, Ořechov, Ivančice. Německá bránící se vojska byla posilována dalšími vojsky, které se Němcům podařilo stáhnout od Vídně, která v té době již byla Rudou armádou dobyta. Další tvrdé boje se odehrávaly v okolí Štibořic a především v bitvě u Ořechova. Na tuto bitvu u Ořechova se podívám podrobněji. Německá vojska se stahovala před útočícími sovětskými jednotkami, protože obranu tvořily slabé jednotky složené z frekventantů vojenských škol z Vyškova, výcvikovým praporem SS a pak Volkssturmem, tedy násilně nahnaných civilistů v mimovojenském věku, tedy starých mužů nad 65 let nebo kolem 65 let a jinochů kolem 16 let. Tyto jednotky se stály právě do Ořechova a k obcím Tikovice a Ořechovičky. Kostel na návrší skýtal velmi strategický bod pro zaměřování dělostřelecké palby a odtud bylo možné ostřelovat dokonce i Brno. Dne 18. dubna byl na tento opěrný německý obranný bod zahájen útok, ale následujícího dne se do těchto míst stáhly jednotky Wehrmachtu silně vyzbrojené a ještě večer zahájili ostřelování rudoarmějců raketami, a to právě na Ořechovské návrší, kde právě probíhal útok pěchoty.
Německé raketomety velmi úspěšně ničily sovětské T-34 a samohybná děla SU-100. Sověti se museli stáhnout, přisunuli několik oddílů Kaťuší a začali jimi ostřelovat ořechovské obce. Ostřelování bylo velmi husté a zničující. Němci v následujících dnech po stažení se mimo dostřel Kaťuší podnikali přepady na jižním směru sovětského útoku. Byli však vždy s velkými ztrátami odraženi. Dne 22. dubna Sověti dobili silnici Ořechová Jany a ráno 23. dubna zaútočilo velké množství tanků, ale také kozáci přímo na Ořechov, Tikovice a Silůvky. Již předtím se ale do jejich jednotky dostali až do Radostic a Střelic, takže Němci byli 23. dubna v Ořechově obklíčeni ze tří stran. V noci se pak Němci začali jedinou neobsazenou stranou z tohoto prostoru stahovat na Brno. A téhož dne byl Ořechov i okolní vesnice obsazen Rudou armádou. V této bitvě, nebyla nijak velká, bylo zničeno 34 německých tanků a 25 sovětských tanků a padlo 960 ruloarmějců a 275 Němců. Při bojích, a to je horší, též bylo zabito o 23 občanů z Ořechova a okolních obcí a bylo zcela zničeno 189 domů. Většina z ostatních domů byla těžce poškozena, včetně kostela Všech svatých. A právě u kostela byl vybudován po válce hřbitov Rudé armády, kde bylo pohřbeno 1452 sovětských vojáků a důstojníků, kteří padli v bojích v této oblasti. Zároveň jim byl postaven památník. Bitva u Ořechova je označována za největší tankovou bitvu na Moravě. Ale zpět k bratislavsko-brněnské operaci. Ještě během bitvy u Ořechova vyrazil 31. dubna 48. gardový jezdecký pluk Rudé armády k Ivančicím, aby přetěl německým vojskům ústupovou cestu z Brna na Jihlavu. A téhož dne stály jednotky Rudé armády 7 až 10 kilometrů od Brna. To bránili kromě jednotek Wehrmachtu a Waffen-SS i jednotky Volkssturmu, tedy německé domobrany, kterou tvořila místní velmi početná německá menšina. Není tudíž divu, že po konci války byli právě tito Němci z Brna odsunováni, neboť kromě německých mužů se obrany města zúčastnili i mladí chlapci a dokonce na sovětské vojáky stříleli i německé ženy. V noci z 22. na 23. duben začal letecký útok na Brno a 23. dubna sovětské jednotky posílené o 6. gardovou tankovou armádu, jež rychlým přesunem dorazila od Vídně, zahájili rozhodující útok na město. 24. dubna byly osvobozeny obce v blízkosti Moravské metropole a 25. dubna vnikla Rudá armáda do brněnských předměstí. Celé Brno i přes velký odpor Němců bylo osvobozeno 26. dubna 1945. Útok však pokračoval bez oddychu i nadále, protože severní předměstí a vesnice v tomto směru byly stále ještě v držení Němců. Postupně však byly vytlačováni i za pomoci rumunské armády, která sváděla těžké boje v oblasti kolem řeky Moravy, v okolí Veselí na Moravě, nad Moravou či Kyjova. Spojené sovětsko-rumunské síly postupně Němce vytlačovaly z moravského území a to i za vydatné pomoci partizánů, kteří především v hornatých oblastech vydatně pomáhali útočícím vojákům a především byli to právě partizáni, kteří zabránili Němcům v uskutečňování plánu ARLZ, což znamenalo taktiku totálně spálené země. Jejich útoky na ženýní německá vojska pro vlast zachránili několik významných průmyslových objektů a dokonce i několik uhelných šachet. I počátkem května dále probíhaly tvrdé boje na území Moravy, přičemž do 5. května došlo k vytvoření téměř souvislé fronty. Zejména byla velmi obtížně dobyvatelnou oblastí Drahanská vrchovina, jejíž úpatí bylo velmi silně opevněno.
V tomto prostoru totiž Němci za války vybudovali rozlehlou střelnici, přičemž došlo k násilnému vystěhování veškerého obyvatelstva ze 33 vesnic. Tato prakticky pevnost odolávala sovětským a rumunským jednotkám ve skutečnosti až do doby, kdy Třetí říše kapitulovala. Teprve pak byly boje zastaveny. Počátkem května dostala vojska další rozkaz, a to tím byla priorita postupu na Plzeň, České Budějovice a Prahu, kde tento postup byl součástí pražské operace. Boje na Moravě probíhaly v nestenčené síle prakticky až do 9. května 1945, kdy začala platit všeobecná kapitulace a podle jejich podmínek se měla německá vojska vzdát těm jednotkám spojenců, s nimiž byla předtím v kontaktu. Ale na Moravě to neplatilo. Za ústupových bojů nastal německý úprk na západ do amerického zajetí a nastalo pronásledování německých jednotek, které odmítaly složit zbraně a vzdát se i v době, kdy již byla druhá světová válka ukončena. Spolu s německými jednotkami se odmítli vzdát i Maďaři, kteří zůstali věrní Německu, a i oni se snažili probojovat k Američanům. Bratislavsko-brněnská operace trvala od 25. března do 5. května 1945. Při ní se bránili jednotky Třetí říše a Maďarska útočícím jednotkám Sovětského svazu a Rumunska. Velitelem Němců byl známý maršál Ferdinand Scherner, který měl na Moravě asi 250 tisíc mužů. Na druhé straně byl velitelem Rudé armády v této operaci Rodion Malinovský, který měl k dispozici asi 360 tisíc mužů. Ztráty, a to ani lidské, ani technické, nebyly při této operaci vyčísleny. Závěr mého povídání o průběhu pražské operace, včetně pražského povstání, si necháme ale na příští týden. Bude toho hodně, o čem bych chtěl hovořit, neboť v současné době se příliš o pražském povstání nehovoří. A když přece jen, tak se jeho význam umenšuje. Důvod je jediný. Pražské povstání bylo především zásluhou ilegální komunistické strany a to se dnes jaksi do dějin vůbec nehodí. Na druhou stranu se až příliš zveličuje význam Vlasovovy armády, ale o tom všem zase až příští týden a opravdu popravdě, jak se to stalo.